Studoval jsem dopravku v Pardubicích a dnes jsem vedoucím servisu Lokomotiv. Vítejte v pražském depu, kde se udrží lokomotivy Siemens. Firma, ve které pracuji, Siemens Mobility, nabízí komplexní řešení pro železniční dopravu. Tatínek pracoval na depu a po škole mě občas brával k sobě na pracoviště, kde jsem se pohyboval mezi mašinama. Měl jsem rád ten ruch, který se v depu odehrával kolem železničních vozidel. Když jsem se dostal na gymnázium, tak jsem byl na všeobecném oboru čeština a jazyky. Ale jako jednu ze třídy mi šla matika a fyzika. Odmaturoval jsem z nich a tyto dva předměty předurčily moji další dráhu. Na dopravce v Pardubicích jsem získal spoustu kamarádů a v praxi se s nimi stýkám i dnes. Pracovat v mezinárodní firmě byl můj sen a Siemens byla moje první volba. Když jsem podal životopis, ani jsem nedoufal, že se ozvou. Ozvali se a já jsem nastoupil jako student na praxi. Siemensu jsem napsal diplomovou práci a i hned po dokončení školy jsem zde začal pracovat. Na denní bázi jsme v kontaktu s našimi zákazníky a já jsem v kontaktu s mým týmem. Každý den pomáhám zajišťovat mému týmu náhradní díly, práci podle správné dokumentace a řeším, co, kdy a kde budou naši technici dělat. Jako vedoucí servisu Lokomotiv se dostanu i mimo kancelář. Jezdím po depech, přednáším na konferencích a jednám se zákazníky. V Siemens Mobility máme v údržbě 100 lokomotiv a stále rosteme. Pokud tě má práce zaujala, přihlas se k nám na stáž a třeba jednou budeme i kolegové.